Sedm slabostí, sedm hříchů, sedm smluv podepsaných vlastní krví, sedm příběhů k poučení i pro zasmání. Tak by se dala ve stručnosti charakterizovat další hra z dílny Divadla Alfa v Plzni. Autory jsou Tomáš Jarkovský a Jakub Vašíček. Jejich práci diváci dobře znají z loňské úspěšné inscenace Hamletín. My jsme si tuhle hru u nich objednali. A jako její zrod byl docela zajímavý, úplně na počátku byly úvahy o Molierově komedii Lékařem proti své vůli. Tyhle úvahy vyústily vlastně do záměru udělat jaksi zkratkovitou podobu tří nějakých velmi známých Molierových her a la Lakomec. A odtud pak vedla další cesta až k sedmi smrtelným hříchům. Chamtivosti, lenosti, obžerství, chtíči, závisti, hněvu a píše. A jak známo, hříšníci končí v pekle, takže tím se vlastně objevil v té hře faustovský motiv písu s čertem, který se objevuje jednak v každé z těch sedmi epizod, ale jednak určitým způsobem prolíná vlastně i celou hrou. Čertěvem je hereckým koncertem dvou herců, Mileny Jelínkové a Petra Borovského. Ti hrají, zpívají, tančí a dávají život jednotlivým loutkám. A ještě něco do poroty! A tak to šlo i další den, a Bertovi se stál, jak se na tato žurá. Představení Čertěvem je představení, které je určené pro věkovou kategorii 9 let a výše. Jsou to žáci 4., 5., 6., po případě 7. tříd. Je to vždycky na uvážení toho učitele. Režie hry Čertěvem se ujal Tomáš Dvořák. Výprava je dílem Dany Raunerové a hudbu složil Michal Vaniš. Na tomto představení se dobře pobaví nejen děti, ale i dospělí.